Já tam nejsem. To je úplně normální, takhle chodíte. Všechny tři dostali večer, jo? Já ne. Ne, prosím tě. Kdo by pil alkohol, prosím tě. Já jsem se nestihla ani odmalovat. No, takže. Takhle jste nás dlouho neviděli, že? PPSOGs. So, vítám vás u nového videa. A dneska to takhle. Začnu úplně jinak. Právě teďkon jsme u Bertíka a jelikož se stala taková velmi nepříjemná situace, a to taková, že každá máme koni na jiném místě. Dneska je to Tour de Staje. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme. Že pojedeme za všema koníkama dneska, takhle společně. Takže si dáme Tour de Stables a začínáme tady Bertislavem. A je to teda velmi náročné to nějak skloubit, aby to všechno vycházelo od času. Ta je nejnáročnější a tady ta jde na závody, takže si taky nemejchlí. Já si umyšlím. Já mám teď, my máme dneska první strouhání Berta a je to takový těž. A Mika to moc nepošéfila. Já jsem vůbec nepošéfila. No vůbec, protože jsme tady, už tady měla být třeba před 2 hodinama. No ne, já jsem si myslela, že jo, ale jakoby teoreticky ani ne. No. Běžíme za Bertem do výběhu. Vole, jak prší. Najdeš prostě jenom v divoký přírodě, ale nenajdeš. Možná proto se jim říká lesní. A proč se prostě nepěstují? Víš, to je velkochop. Jsou zvířata, tohle jsou rostliny. Já jsem nevěděla, jak vám říct jako velkopěstů. Mika dělá velkochop je hot a pěstuje prasata. Dobrý den, pane Bertíčku. Co pak to máte na nožíce za bebíčko? Nevím, ale asi se s tím zpátky. Miky, první příhoda. První zranění, které potkávám na svém koni. Jak se cítíš? Jakoby, jak se chčí hodně, tak jako blbě. To má bebíčko takové. Tak jdem. To je ale ošklivý bebíčko. Je to ošklivý bebíčko, ošklivý takže... Bebíčko. Takže jdeme. Klid, dejchej, jdeme to vydezinfikovat, koukneme se na to. Jsem se musela oblít. Já jsem tě nenatočila, jak jste šla v té podprsence. To bylo Anit. Míša udělala striptease. Dobře, ono začíná mi docela vedro. A já s Anit? My držíme partu. Jsme dvě v ledinách a v černým a holky jsou zakrťasy. Vyletněný trošku. Situace se zhoršila a zjistili jsme, že to není úplně malý bebí, tak jak jsme si mysleli. Možná bude muset přijet veterinář. Ahoj. Víš, je tady veterinářka, jak se cítíš, Mixi? Jako sám, klidu, ne. To vypadá jak ten. Musíš být tady dobře. To vypadá jak se jmenuje, jak spíní. Jo, chlupatý spíníček tam je. Já se tady mazlím svítěnkem. On se přišel pomazlit. A tady se děje, tyjo. Ježi, ty úplně fůj. On fakt usíne. Nech se kvítáně přijde. No, on má rád. Tak když neměl nikdy svýho jako člověka jednoho, teď podle mě. Má majitele. Pánička. Bertíková nožička vypadá takhle. Pěkně obalvaná. Tamhle za tou budovou Mika s ostatníma možná Maravskou, kam půjde s Loperem. A já jsem tady chůvička. Anit má vidle. To jak dlouhý době držíš vidle v ruce. Já ne, vím, teď tam docela musím jako to. Ale jako, co se bude, musím vyšlat ve cviku. Mimochodem. Mimochodem? Mimochodem, nevím, jestli jsi to říkala, ale Lota s Bartem budou tady na té malý Marocce. Neříká, tady budou bydlet, no. Takže jako, Lota je stejně tlustý, tomu to neuškodí a hlavně on by správně taky neměl mít žádný pohyb, takže spíš je to jako, aby se tady, jako oni z dva zrovna, nebo Bert ho úplně miluje, na něm úplně závislý a nevím, tohle je jako nejlepší kombinace na to, aby si neublížili, protože fakt jako ty si na sebe nic ne.
Votar ho má se plný zuby, ale ne, neublíží. Kdyby vás třeba zajímalo, kde je Míša? Míša spí co? Míša spí v autě. Takže... Kolik hodin takhle? Dlouho už tady máme? Tak 2 hodiny už tam chrupíkuje. Asi. Vypadám úplně jako... Já mám taky kruhy. Já mám ty rozmazané oči, ale hlavně, že mám tady mi svítit i ty. Že tam, že těch make-up. Záběrů máme hrozně moc, kde se takhle prohlížíme. Kde se takhle to, jo. Zabydleno. No, dobré ránko. Wakey, wakey, princezničko. Chceš vidět, kolik je hodin? Kolik? 4. Ty si děláš prdel. Ne. Jdeme. Jdeme hledat Hagoprda. Míša vypadá mega fresh. Já jsem situaci, že jsme 4 hodiny a my jsme u druhého koně? Ne. Tak ono jako, tohle jsme přesně trošku nečekali, no. Takhle, nás trošku zaskutí. Taky jsme nečekali to, že budete chlastat a pojede se ke koním až ve 12. Ale to nemůžeme být. Jo, všechny. Já jsem hlavně spolehala na to strouhání, že abych stejně tam musela být, že? Anička ta si zobrazovala zprávy, ale přitom chrápala. Já jsem usnula s otevřeným čertem. Jo, to je taky, to je moc hezký, jak jsem jí minule budila. A třikrát. Anička, jo, jsem vzhůru, dobrý, tak jo, tak se sedem, to jako platí, dobrý. Za hodinu. Tak seš tam? Spím. Přišli jsme za Hagouškem a úplně nás tady hrozně, no tady naháněj. A to je přesně důvod, proč se potřebuji přestěhovat, protože jak vidíte, tak on prostě se mu neutíká od těch koní úplně komfortně. A oni jsou takový, že dneska očividně jako jsou naháněj. Je to takový divoký a my, jak jsme tady ve velkém počtu, tak přitahujeme pozornost a oni potom jdou za chudákem Hagouškem, takže Hagouši tamhle s Blaženkou jsou vždycky na kraji stáda. A dneska. A jsou prostě dál od koní, tak na ně nebudeme přitávat pozornost a pokračujeme dále. Ale aspoň vidím, že Hagoušek chodí a tak. To zase běhá někdo, pane bože. Teda tady jsme s holky poprvé u Kelvina dneska. Co se vás tady zaknete? A ty taky, Mika hodně. Uvodíme zarost ten líbě. Jo no. Tady byl Kelvin, když se přivezl. A Mika ho neviděla měsíc. Já jsem myslela, že jsem tady byla tak před týdnem, před 14 dnama. To je lidi, že? Ty jsi takový... Ty jsi takový, mami, mimo. Jsi? Je lupa mega zmohutněl. Vy? Na rozhodně drou si víc. Jo. Ty jo, češeš zem? Takhle češe zem? To je parádní. A to poprý. Pěkně si necháď. Jsi tady nějaký děda? Jo. Tady jsou Míšo seniori a hříbata. Aha. Hele, Aničky zadek. Průhledný legíny. Je. A to jsou Nike-ovi. No, Kelvinek se nechal dneska vyčistit poprvý bez ohlávky. Takhle na volno. Poprvý? Jo. Poprvé nenadala ohlávku. Poraň. Je krásný, on je tak krásný. Jako na to, že to má být prostě nejošklivější výjak, tak on je prostě tak krásný. A mě úplně mohutný. Nejošklivější výjak ještě čeká, 2 roky jsou. Ne. 2 roky jsou tam na tomu plavákovi. A přijde ti ošklivý. Tady tam s tím černým, jo. Ten bílej je krásný. A viděla jsi hříbata tam? Ten bílej taky jste... není hříbě, to je starý. Ten plavák s tím černým. Ne, s tím bílem. S tím bílem, no tady nádherně. Tak to není hříbě. Ne? Ne. Aha. Děda? Jo. Fakt? Nebo nějaký chromák, já nevím. Ten je boží. Fak je něčko krásný. Já jsem tak strašně zvědavá, jak on bude vypadat. Skupíte, jak mu narost krk? Celý je hrozně, on má úplně takový jako nehříběcí postavu z hnízda. Jako kdybychom to mi řekla, to znamená, že to je poní. Jsou poní. Jo, tak bych... Tak to lidi sežerou. Jo. Když zkoumat dál. Za návštěvu. Tady se tady má furt. Šňůrky. Šňůrky. Je. Šňůrky jenom aby odmobil.
To je pořád nepíndíka. Ten mu taky vyrostl, pozoruju. Co? A to ten photoshoot tady. Víš, že chceš taky photoshoot? Počkej, ne. Musí dělat pozor na špagátky, no. Normálně to je poprvý, co se mu dostává takovýhle pozornosti a on je z toho úplně nadšenej. Je mu... Je vidět, že je to chlap už nedělá, tyhle. Počkej, já to počkám. Je to Kevin Prague. Koukej, jak je má divnou hlavu. Co je, Mimino? S ní chtěl kousnout teďkonc, to nesmíš dělat. A nechtěl jsi mi dát nožičky, před holkama se předvádí a nechtěl mi dát nožičku. Ani zadní a přední, když jsem mu vzala, tak kopal. A to bylo tak. Co se děje, co se hrotíte? To bylo na to, že mi nejde, čumiko, mě nejde otevřít ten barbecue omáčka s těma lichtama. Aha. Otevřít? No a už to mám. Je to mlekojem. Papání. Klasika. My vždycky natáčíme, my jsme mohli být takový ty life guru, lifestyle guru. Tím, že žereme káč? Jo, protože na každém videu žereme káč. Lifestyle guru. Takže asi tak, no. Máme toho hrozně moc a bylo to hrozně komické, jsem na mě natočit. No. Bylo to hrozně. Ale protože ona, ta paní totiž moc nevěděla a mě to přišlo, protože to hrozně vtipný. Pak jsem se asi 4x přeřekla kvůli jedné věci, protože Anitka chtěla wrap a já jsem řekla burger. Asi prostě 1000x. No, a byli jsme tam hrozně dlouho, protože ona to všechno tam tukala prostě půl dne. Tak Mika sleva na Isika, to byla taky kámen úrazu. Tady už máš vole auto, jak na to? Jakoby, my jsme ani toho Isika nechtěla vidět, takže je špatný zaměstnanec. Ani neřekneme, kde jsme byli. Na Zličíně. Poslední zastávka u Lusíčka, pak PPS. Zakončíme to nostalgicky. Tam, kde to začalo v podstatě. Tam, kde to začalo, tak tam to dneska ukončíme. Cože? U PPS. A to je? Tak pojďte, dáme nějaký tu lidlo. Máš to zamlžený nějaký. Ne, ona má zamlženou kameru. Co jsi zpravila? Já jsem se tam rozmázla. Ježišmarja. Já už se potřebuji odbalovat. Mně se tady tak líbí. Dobrý den, pane Lusíčku. Já jsem tě neviděla hrozně dlouho. Strašný. Ježiš, ten má to číro. No, jo, sorry. Co vražíš do mě? Jdeme. Lusíčko je krásný. Lusíčko je velký. Tak se tam naklepává. Anetka lonžuje. A... Ne. Co? Co tam bylo? Anetka lonžuje. Ne. Proč jsi jako řekla ne? Já nevěděla, že točí. Já myslela, že se jako ptá, ne? A jako tak si řekla, ne, Anitka nelonžuje totiž. Já myslela, že Anička dělá takový to. Anitka nelonžuje? A já jako, ne? Tak asi měla říct, jo, lonžuje, ne? No to byla právě ta ironie. Jste fakt úplný kretenci. No tak teď lonžuje. Ne. Ne, nelonžuješ. Prej nelonžuješ. Aničky, co ono má ostřejší podle mě, já mám takový tupý. Dobře. A mě tečou v oči, už mám zase alergie, holky. Na to. No, všechno co kvete. Ty jsi vypla? Ty jsi našla můj vypínací spínač. Vypínací spínač? Víš, co řekla? Ty jsi našla můj vypínací spínač. Jdeme. Jdeme, Míšo. Kámo, to
nemůžeš dělat. Tohle začínají píčoviny, jsme na freestyle, proč? Niko, nejsiš tak lehká. Dobrý. Tak já budu vědět, že vás neznám. Holka, ale jsme se... Tve nepřepadněte hlavně přes to hrazení, prosím. Právě si na ní stěžujem, že... Oni rovně jedou hrozně. Oni mi dávají bídu za to, že požívám zdrobně. Jo, a že o to vodní chytám, paní, to štve. Já jsem řekla velčička, podkovičky, Aničko, vodítečko. No já jsem dneska řekla vodítečko, vůbec mě to naštalo. Ale já jsem třeba řekla poprvé nějakou zdrobně, nebo řekla jsem podkovičky. No, řekla si pak ještě kabelčička předtím. Ale to jsem řekla třeba před měsícem, ne? Ne, to si řekla vole v autě, řekla si mi, Míšo, můžeš mi prosím podat kabelčičku? Ne, já jsem nechtěla podat kabelčičku, jsem nechtěla podat kabel. Kabelíček. Když jsem ležela, když jsem spala. Poník. Co jsi udělala? Novej zestry. To druhý není bohu. Nějaký bordel. Pojď, vyžeň ho ještě. No to není bohu, nějaký bordel. Pojď, zahybej si něj trošku. Tak se na něj pojď podívat. Ne. Jo. To je křižák? Hodně křižák. To je stejné, já ti říkám skrýpkám. Jo. Nevidíš ho? Okay, mám hodně doma v baráku, tyhle baráku jsou nejhorší. Teď má prostě. Tady má nějakou spořenskou místo? Kde to zříkala? Rušíčák, papa to vím, ne, a ne. Nejsem dlouho nebyla. Welcome home! Naposledy, když se stěhoval Luso, tak jsem tady byla. Mně vůbec nedošlo, že to je jako z jejího boxu, jako... Čůrání. We like čůráme. Hodně čůráme. Dobře. Na zádej. We like čůráme. Čau, Kasi. Ahoj. Mně přijde, že se to zvětšilo. Že je tady mnohem větší, protože jsme zvyklí na mnohem menší uličky a na mnohem menší prostory. Ale tady přijde hrozně prázdný ty zdi. Jako velký tady najednou. My jsme tady fakt jako dlouho nebyli a tady prostě je nějak hrozně moc prostoru. Jo, prostě. Tohle je tady pozůstatek pohadovy a vždycky to tady zůstane. Co? Už na tom stropě. Proč to má? Protože tady měl přece přemnožený ty mouchy. To ani nevím. Já jsem se taky vůbec nevěděla. No. Tady byly všude mouchy, tady takhle taky byly všude mouchy. Přišli jsme k cizímu koně do boxu. Ne, tohle je Olivka od Aničky Zavadilový, naší kamarádky. A já nedokážu vyskočit ani na takhle vysokýho berba, jo. My jsme potřebovali vyzkoumat, jak je veliká a... Jako... Ona má tak kolik, tak... 180. Asi jo. No, tak promiň, Aničko, říkaj, tady otravujem koníčka. To je fakt hustý. A ono to ani nejde vidět, jak to natáčíš ze spodu. A já prosím vás, měřím jako skoro 170. Já mám 169 a půl. Čau klobáso. Nazdar. Bude nějaký vysoký. Tak bude stejný ty kusičky. Jsi špinavý párečku. Mně to přijde hrozně velký takhle v tý zatáčce. Jako já, to mě to tady přišlo vždycky hrozně maličkatý. Hele, mně to přijde tady teď hrozně velký. Tady, no tady, prostor. Tady byl prostor, kde my jsme tady vždycky byli úplně nasáčkovaný. No prostě. Protože tady podle mě často byly ty balíky. To tady tady vždycky, že jo. Já vám teď říkám, jakoby jsem fascinovaná tím, jak Anička má dlouhý vlasy. Ona je má prostě až na zadek. Jako... Jak to je možný? A chtěla bych vám říct, že bohužel nemůžu být jako Kristy, která vlasy darovala, protože je mám hrozně zničený, barvený a všechno možný, takže to není. Ale teď budu úplně blondětá určitě, jako já vlasy světlé. No. Hej, ale narovnej se. Hej, no tak to je hustý. Já nevím, jak je možný, že ti takhle rychle rostou. A ten zadek, ty neskutečný. No, povídej. Ty léčka moje jsou úplně odporný. Proč? Já to nemám ráda takhle. Tak já nevím, tak...
musíme vám říct, že jsme úplně vyukaný. Tady z toho, jak jsme tady strašně dlouho nebyli na té hale. Obrovský. Jak je to tady hrozně veliký a že ta představa, že jsme tady jako někdy jezdili, tak je úplně neskutečná. Jo, no a jako je pravda, že já jsem třeba, když jsem jezdila, mi to došlo, že jsem vůbec jako nevyužila celý ten prostor tý jako haly. Jsem vždycky jezdila na jednom kruhu nebo tak, nebo občas jsem to objela, ale že jsem vůbec jako nevyužívala ten prostor. Jak to už ani nevyužijete, jak nevyužijete, jak je to obří. Něco mě hrozně poštípalo. Ale jako úplně brutálně. A já nevím, samozřejmě jsem se kvůli tomu vyhrnout jo, na dýmky. A jak se to stalo? Mám, že se dusí. Jako mi vypadá, že když na tom koni sedíš poprvý, tak ne. Ale to nesmí, když sedím na kasu, když všichni, že tam sedím, jak začáteční. Ach jo. A Mika vypadá jak na Bertíkovi prostě. Jo, totální Bertě 2. Já jsem chtěla hezký video s Milkou, jak jde vedle sebe, ona by odjela. Sedím na kasíně. And I feel so comfy. Sedím v legínách, bez helmy, pardon, jenom krokuju. Je to nebezpečný, ale bylo to prostě spontánní akce. Mika má kapesy. Ale prostě, já jsem na koni hrozně dlouho neseděla a madam kasička je strašně hodňoučka, takže... Chtěla jsem stihnout západ slunce a přišla jsem tak o úplně chviličku pozdě. Tak o pár minut, tak si myslím. Míša je na závodě, protože je 9, tak koupu kasičku. A je to super, protože je po strašně dlouhé době koupu koní, kterýho nemusím bělit. A to je prostě jenom a ne. Kasička z toho není moc nadšená. Já s láskou, prosím tě, kočičko. Ty jsi dobrá. Pleskáme takovýhle. Co byly časy? Já jsem tady nevěděla narobala. Dobrý. Mega jdeme vidět. Hele, svítíme do očí, musím si vzít brejle. Nechcete nás osvítit někdo, ať se rozloučíme ještě takhle všechny? Já nás osvítím. Počkej, ale to bude strašný, ale. Hrozně. Musíš to dát tak, aby to nesvítilo ty kamery. Jo, takhle perfektní. Takže, právě jsme si dali s Mikou závod. Anička Panička vyhrála. Ale o chlup jenom. A před chvilkou jsme ještě hráli na babu. Na hale. A dnešek byl fakt extrémně skvělácký. My ještě pojedeme za Bertíkem ho zkontrolovat. No, jako ten nám trošku zkazil plány. Ale i tak to byl docela užitý, krásný den. To má docela zajímavý diskotéku věcí. V autě. Tak on má diskotéku celý život. A tím bychom se s váma teda chtěli rozloučit. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Doufám, že takhle v podobném složení. Ano. V OG PPS Crew. Tohle je OG PPS Crew, takhle to začalo všechno tímhletím složením. Tak jo, dámy a pánové, mějte se krásně a pa pa. Pa, pa.